Partnerem projektu Své pomocí živě je organizace Centrum pasivního domu, která je nejvýznamnější odbornou platformou v oblasti výstavby budov v pasivním standardu. Návštěvě jsme zavítali za týmem společnosti G-Service.cz a hledali odpovědi na postup vzniku konceptu zahrady a modelu pozemku s domem. S Klárou Zápotockou jsme prošli postup návrhu zahrady a věci, při kterých dělají stavebníci největší chyby. Jaromír Zápotocký nám ukázal, jak je složité dům s pozemkem vymodelovat a jak výsledný model vypadá. V závěru nám Tomáš Rosíval v G-Servisu prozradil, kolik tyto služby stojí pro typové a individuální projekty. Brzy bude jaro a my máme v plánu kopnout do země a pustit se do stavby pasivního domu. Vybrali jsme si k tomu takové materiály, které své pomocní stavebníci využívají pro stavbu svých domů nejčastěji. A vyrazili jsme do Brna, do Centra pasivního domu, abychom u odborníků zjistili, zdali náš nápad je vůbec v praxi uskutečnitelný. Vedle mě je Honza Bárta, ředitel Centra pasivního domu. Honzo, dobrý den. Dobrý den. Povězte mi, co přesně organizace Centrum pasivního domu dělá? Centrum pasivního domu toho dělá hodně. Tím naším hlavním posláním je propagovat pasivní domy, pomáhat lidem, kteří staví pasivní domy, pomáhat projektantům, kteří chtějí navrhovat pasivní domy, tak, aby ty domy byly kvalitní, aby se v nich dobře bydlelo, dobře žilo. My jsme se, Honzo, ve své pomocí CZ rozhodli, že se pustíme do stavby pasivního domu, i přesto, že o pasivních domech jsem do té doby nezbíral žádné informace, nikdy jsem takový dům nestavěl, nemám s tím žádné zkušenosti. A z vašeho pohledu odborníka by mě zajímalo, jestli si myslíte, že existuje možnost, abych tu stavbu dovedl do zdárného konce. Ta možnost existuje. Záleží to samozřejmě na tom, jak se k té stavě postavíte. Jestli se k tomu postavíte stylem a teďka si uplácám dům a budu doufat, že bude pasivní, tak to pravděpodobně nevyjde. Když k tomu přistoupíte zodpovědně, když připravíte kvalitní projektovou dokumentaci, když budete spolupracovat s firmami, s lidmi, kteří tomu rozumí, kteří umí dělat pasivní domy, tak ta šance samozřejmě je velmi vysoká. Vy, Honzo, v Centru pasivního domu sdružujete odborníky, firmy a dodavatele, kteří vlastně vyrábí produkty, bez kterých se pasivní domy neobejdou. To je jedna z těch činností, kterou jsem měl možnost podívat se předem na vašem webu. Když bych za vámi přišel, tak jako dneska, jako laik, který má chuť postavit si pasivní dům, nebo nemusí stavět sám, má chuť nechat si postavit pasivní dům, ale vůbec nic o tom neví a chce se o těch domech dozvědět více, je možné u vás načerpat informace na nějakých kurzech, seminářích nebo dělat něco podobného? Určitě děláme spoustu akcí. Snažíme se jednak všechny informace mít online na webu volně přístupné, aby člověk ty základní informace byl schopen načíst. A samozřejmě děláme i semináře, záleží, jak ten člověk je pokročilý. Děláme semináře pro investory, pro laiky. Většinou bývají jako doprovodný program stavebních veletrhů. Děláme i kurzy pro odborníky, pro projektanty, architekty, kteří by už měli mít tu technickou věc zvládnutou, měli by mít ten technický background, aby dokázali pasivní domy navrhnout. Takže to hromadné vzdělávání. A když za námi přijdete individuálně s projektem, bez projektu, tak vám dokážeme jednak poradit, udělat základní informace k tomu, jakou máte vy představu. Vám dokážeme říct, je to dobrý, je to špatný, jděte touhle cestou, tahle cesta je špatná. A když máte projekt, tak vám dokážeme už poradit s konkrétními detaily, s konkrétními materiály a tak dále. Takže to je ta individuální cesta a zmiňoval jste naše členy, tak samozřejmě potom dokážeme doporučit lidi a firmy, kteří umí dělat konzultace, umí projektovat, umí stavět.
Já jsem, Honzo, od začátku, kdy projekt Svetmucí živě, tak jak bychom nazvali tuto stavbu, vznikl, házel všem firmám, které se na tom podílejí, dá se říct v podstatě klacky pod nohy, neboť studii domu jsem nechal připravit v době, kdy ještě nebyl k dispozici pozemek, takže se navrhovalo vlastně naslepo, jenom na základě nějakých požadavků, které byly ve Wordu sepsány, jak by ten dům měl vypadat a co by měl uvnitř obsahovat. Následně, když vznikala studie, tak ode mě vůbec nebyl požadavek na to, že ten dům má být pasivní, takže se vlastně s tím na začátku nepočítalo a se všemi těmihle výmysly jsem si přišel až v průběhu. Dál jsem se rozhodl, že nebude stavěný z materiálu, které třeba jsem zvyklý u pasivní domů vydávat, ale postavím ho z obyčejných cihel v úvozovkách, a to proto, že svépomocní stavebníci využívají tento materiál při stavbě svých domů nejčastěji a my se snažíme ukázat, a doufujeme, že se nám to podaří, že je možné i z těchto materiálů pasivní dům postavit, ale samozřejmě by bylo ideální, kdyby ti lidé to už od začátku měli jako cíl a neprojektovali tak, jako to bylo v našem případě. Nicméně i přes všechny tyhle ty překážky a peripetie, které jsem neudělal zcela správně v tom úvodu, je šance, abychom to zvládli a případně společně konzultovali ještě nějaké detaily anebo vás využili i v průběhu stavby na poradenství? Určitě rádi vám s tím pomůžeme. Ty peripety, které jsem měl na začátku s tím, v porovnání s třeba s lidmi, kteří k nám chodí na konzultaci, je fajn, že vznikla vůbec nějaká studie na základě nějakých požadavků, že to není úplně typový projekt. Samozřejmě to, co jste říkal, kdyby se od začátku počítalo s tím, že ten dům má být pasivní, tak už v té studii se s tím dá pracovat. A co se týče materiálu, který jste zvolil, je to volba každého. Téměř každého materiálu se pasivní dům dá postavit. Akorát ta volba by měla být nějaká kvalifikovaná, to znamená, člověk by měl vědět, proč si konkrétně tento materiál vybírá. A není úplně šťastná volba, protože zrovna je na něj nejlepší reklama, ale měl by vybírat podle technických vlastností, podle toho, jak se s tím materiálem dělá, podle toho, jaké jsou možnosti dostupnosti v té dané lokalitě. Ty priority jsou různé, každý má jiné priority, ale měl by znát, měl by vědět, co toho materiálu čeká a potom na základě toho vybrat ten správný materiál. Když, Honzo, navrhujete pasivní domy třeba od začátku, vy jako centrum, anebo za vámi přichází stavebník s nějakou svou vizí a vy třeba optimalizujete jeho plány a doporučujete mu, co bylo lepší, jaký je tam postup? Používáte na to nějaké speciální programy? Používáme na to speciální program, konkrétně pro výpočet, pro optimalizaci používáme program PHPP, Passive House Projektierung Paket, který je mezinárodně uznávaný pro pasivní domy a který na rozdíl od těch deklaratorních výpočtů pro zelenou úsporám, pro průkaz energetické náročnosti budov, je něco jiného. Měl by to být, je to program, který by měl být používán už při vlastním návrhu, případně pro optimalizaci jednotlivých konstrukcí. Tak je to návrhový software, není to deklaratorní, že podle něho potom spočítám výsledný barák, vypadne mi nějaké číslo. Cílem není číslo, ale cílem je, aby ten postup, aby ten dům směřoval k nějaké hodnotě, k nějakým vlastnostem. A ten program právě umožní měnit parametry, měnit konstrukce a proto ho používáme. A tenhle ten váš výpočet, to je nějaký jiný výpočet, jiný postup, než se třeba dělá standardní průkaz energetické náročnosti budovy, nebo než se provádí výpočty například pro získání dotace z programu Nová zelená úspora? Z hlediska fyzikálního, ta fyzika je stejná, takže ten výpočet je stejný, ale jak jsem říkal, jiný je postup. Ty deklaratorní výpočty pro získání dotace, pro průkaz energetické náročnosti se většinou dělají, jakmile ten dům zprojektován, jakmile je hotový, tak se spočítá a z toho vyjde nějaké číslo. PHPP naopak je to návrhový software, takže by se měl používat už ve fázi studie, ve fázi projektování jako takového. A to číslo, které z toho vypadne na konci, bude velmi obdobné potom tomu číslu, který se spočítá v těch nástrojích na hodnocení. A ty optimalizace, ty výpočty, které provádíte, pokud se já jako stavebník rozhodnu vašich služeb využít, protože chci stavět pasivní dům a investuju do vás nějakou částku, předpokládám, že to neděláte zdarma, je to investice, která se mi vrátí? Dokážou ty optimalizace mě ušetřit nějaké peníze? Jsou to třeba tisíce, desítky tisíc nebo statisíce korun? Tohle je velmi individuální, záleží na výchozím stavu toho projektu. Pokud ten projekt je už
dobře navržený, dobře zoptimalizovaný s ohledem na to, že má být pasivní, tak ta další optimalizace už nemusí přinést žádné úspory, jak finanční, tak energetické. Oproti tomu, když ten dům je navrhován v fuzovkách normálně, že není počítáno s tím, že by měl být pasivní nebo nízkoenergetický, tak ta optimalizace může nebo většinou výrazně sníží tu potřebu energie na vytápění. A dost často také vede k tomu, že se třeba sníží investiční náklady na některé prvky, případně pomůže tomu domu dostat se na úroveň, aby dostal dotace. Takže ta návratnost je skutečně individuální, záleží na tom výchozím stavu a záleží také na možnostech, které máme s tou optimalizací. Pro mě to tedy znamená, že my bychom se společně mohli dohodnout na tom, že se podíváme na ten náš plán, který máme v projektu Své pomocí živě a zkusíme zjistit, co nám vypadne, pokud bychom ho vložili do programu PHPP. Souhlasíte? Souhlasím, budu rád, pošlete nám podklady a začneme to počítat. Honzo, já vám děkuju a budu se těšit, že se společně zase uvidíme někdy příště. Taky díky, taky se těším. Centrum pasivního domu je tady pro každého, kdo se o pasivních domech a pasivním stavění chce dozvědět více informací. My se tady v Brně určitě nevidíme naposled, protože jsme zvědaví, co s naším domem udělá mezinárodně uznávaný program PHPP, ve kterém se pasivní domy optimalizují a navrhují.